No jen kam dále. Kde má kámoše, pičo? Hit, hit! Ho, kokoté! On pistolku, ty jebile, nebo mám asi hitnout, vole. Ty má kámoše, kurva, ten debil, jebile. Nevím. On běžel dozadu, běž mid, vole. No, už tam nečumí. Pusté, máš bounce penny? Nemám nic. Na, tady máš jemku. Počkej, počkej to, počkej to, počkej to, to 30 FPS, jak se jde tu? Ty kokos, jaký mechaniky na 30 FPS? Hele, pojď, pojď, pojď ke mně, pojď ke mně, pojď ke mně. Tu by si ke mně? No, sorry. Ty debile, needituj to. Sorry, jsem přejel. Tam to sem, jo, plus minus. Ne, okay. Sem. Pojď trošku víc ke mně, pojď trošku víc ke mně, jak kdyby. Takhle? Trošku byla s tou, trošku byla s tou. To už nejde! Takhle, Max. Hážu to někam sem, jo? Tak se rozmysli kam. No, sem prostě to hážu. No, tak dělej. Ježiš, oh, crashpad! Oh, já mám god rotate! Muci ne? Můžeš dostat ke mně nějak? Pojď ty na... Jo, jo. Dobrý. OK, Muci neviděl, jsem měl nejlepší rotate. Já nevidím, pičo. Co ten haj? Halo. Vidíš někde něco? Hej, máme crashpad, hej! To je free rotate. Čum! Čum, když editneš toto na Bčku, tak oni tam jsou, dáme YOLO prostě ten shockwave k ním. Nevím, či víš, tam byla ona. Nebo dám jim tak for fun? Jak chceš, ty pičo. Já bych ho nebyl sem, kámo. Tak pojď, tak pojď, tak pojď. Já, dělej! OK. 22. Počkej, chceš jako pushnout, já vloženě. OK, pushujem. Dobrý. Ne, sem na to, sem na to, sem na to. OK. Stačí říct, kapitáne. Takže jsme možná máš shockwave, jo? Violete. No. To byl jako last shockwave? Jo. Pojď, OK, jsi kokot. Pojď, pojď, pojď. 80? 60 crack net! Miza! No way, to co jsem mu dal, ježiš. On je unlucky jak svině ležit. Bylo tak desky kokote. OK, tak ty seš dead, bro. Co děláš, Violete? No? Ty seš jeblej na hlavu, ne? Já jsem se ztratil. Jsi on jako znova, kurva, on ho zvedl. Dobrý, my za no, my za dead. Kokoti, nestřílíte mě. Healuj se, healuj se, healuj se, healuj se. Že předtím jak jde Miza. Kamo, počkej, jak je můžeme mít prém lobíčku. Nevím, ale jako byl totálně unlucky, já nechápu, co jsem mu zajebal za hlavu, kámo. Jde ti zpátky zóna, jo? Já vím. No moc nejde, ale. Nevím, kde mám ten tunel, tady. Máš hodně mec, kámo. Záda, záda, bacha. Pojď, pojď, pojď. Všem kousíček asi v zóně. Teď tam našel shockwaveu. No way, okej. Okay. Karmi, tak bys viděl, co jsem mu dal, kámo, byl to ta lanlaky. Jsi si matra, jsi si matra. Jsi v zóně, jo, než tam mě dal. To je naši tady, kámo. Píčo, to ani moje. Jdi na low ground, jdi na low ground úplně. Choď za stavlo má ležet. Co je nastavět? Mě to neresetne do píči. No, rozstřílili, no. Pojď ke mně, máš bounce pad? Ne. OK, tak pojď ke mně. Ale mám harpunu, bro.
Počkej, tady možná bude bouncepad, napučení. Ok, jebem to asi radši. Dobrej, pojď. Dávám, jo? Vyskeš hlavně. Skoro. Tady je bouncepad na, na to. Počkej, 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 ke mně, pojď. Pohodě. Počkej, tu už dojdem, volá se jiná. Slyš. Ale tě, vole. Počkej, hledám killy. Kurva, se vás nevyplatilo. Já jsem snažil se natěžit. A moc se mi to nevyplatilo. Ok, tady dostal to ta server spray. Ha, tady někde běhaj. Zadama, zjiš to. Pojď zpátky. Jo, je tam ještě někdo tady. Potřebuji někoho, bacha. Bacha, podává penčí. Tady je tapek. Ne, není. Chceš nějaký matro? Hej. Vypáš. 5, 2, 3. Pojď, full split, pojď. Jo, dvakrát kliknu, že? No to nevím, jestli je full split. Kamu, ty jsi debil, ty bo, legit! No, ty jsi legit namrdalej, kamu, to není možný. Počkej, dělej, kurva. Tady je full split! Ne, dobrý, ten je nahoru, penahoru. Dělej, pojď ke mně. No, sem. Aha, no, tak já jsem dead, píčo. To za tebou vyleté. Ne, doba! Co? To jak se seká? Prosím! Jo! Žiju! Jo! Dej, díky! Kde jsi navrdanej? Tam se seká. Kde jsi? Dole. Běž! Nemůžem. Dobrý, nice. Kde seš? Tam jsem ty pečka. Já jsem v píči. Dělej, běž! Já ti ještě dropnu dřevo pak. Ten, já mám 20 HP, něco bílý. Máš něco na bílý? Nemám. Dolu. Já umřu! Já mám, nemám harpunu, kurva. Dělej, pojď. Dobrý. Split, víc už nemám. Dej tyči u mě. Jdou! On je spadl do boxu. Běž, mašino, běž! Máš 150 matra. 200 musíš někomu. Tyba, tam přišel vás.